přichází Dan Ferin! Já jsem nedávno zjistil šokující věc o mé osobě. Nedávno jsem zjistil, že jsem tlustej. A nejhorší na tom je, že jsem na to přišel tak, že jsem koukal doma s kamarádama na televizi, kdy běžela reklama na tenhle pořad a já v ní jsem. A teď na sebe koukám a říkám, ty pičo, já jsem tlustej, ty vole. Ty vole, já jsem fakt tlustej? Ty vole, teď já mám kozy, ty vole. Chápeš mě, brácho? A teď tam mý kámoši všichni říkám, ty vole, jsem tlustej? A mý kámoši jsou takový jako hodný. Nejsi, ty jsi svalnatej, more, to není takový. Jako, kamery zesvětlí, jako to je zvětšený všechno. A já si dělám srandu, já vím, že jsem tlustej, protože je to moje úžasná matka nekonečně připomíná od malička, že ona je hrozně hodná a upřímná. To je moje matka. Moje narozeniny probíhaly tak v dětství. Dane, dneska máš narozeniny, tady máš čokoládový dort a na něm jsou svíčky. Ty svíčky sfoukneš, ale ten dort nežer, jsi tlustej. Moje narozeniny. Celá rodina žere čokoládový dort. A já v rohu žeru, vole, tu raciolku s tou fikou, s kuchnou čokoládou. To je moje máma. Přímnej člověk, prostě. Jako malý jsem měl sen a říkal jsem jí, mami, já mám sen, já jednou budu pilot Formule 1, nejlepší na světě. Dane? Jsi tlustej, ty se do té formule nevejdeš. Protože já jsem prostě tlustej a cokoliv uděláte, když jste tlustej, tak je trapný. Ať jdete jako cestou A nebo cestou B, prostě je to trapný. Prostě třeba když jdu s nějakou holkou na rande a jdu na večeři, co si mám dát k jídlu, ty vole? Co si mám dát k jídlu? Dobrý den, pane, co si dáte dneska k jídlu? Tak já si dám ten salát. Ježiš, on si dá salát, to je trapný, ty vole, co stydí, ty vole? To je asi dost jasný, že jako saláty nejí, ne, ty vole? Já si dám ten řízek s hranolkama. Ježiš, moc se přede mnou bude cpát ten tlusťoch, jo, ty vole, to si děláš prdel, to jako nevidíš, že je tlustej, nebo co. Tak já jíst nebudu, ježiš, on jíst nebude, jo, ty vole, to je trapný, ty vole. Nejhorší je léto. Prostě v létě se všichni chodí koupat, ty vole. A teď prostě celá parta se jde koupat a teď já tam nepřijdu, že jo, prostě. A teď všichni se, hele, a kde je Dan s váma? Sám ho nešel Dan. Dan nepřijde, on se stydí, že je tlustej. Ježiš, on se stydí, že je tlustej, jo, no, tak to je trapný, ty vole, jako. A další den tam přijdu, že jo. Hele, on je tady Dan, ty vole, on je tlustej, co tady dělá, no tak to je trapný, ty vole, prostě. Cokoliv udělám, je trapný, ty vole, prostě. A mám z toho noční můry, já mám fakt noční můry normálně. Nedávno jsem měl noční můru, asi měsíc se mi zdála v kuse. Ta noční můra byla taková, já jsem to když moc nepochopil ani, jako třeba mi potom pomůžete. Šlo o to, že jsem byl na rande s Inou Puhájkovou, tou modelkou, znáte ji? Ona dřív chodila s Jágrem prostě, teď chodí se mnou. A šli jsme prostě po městě a teď jsme si to hrozně užívali a ona mi říká, Dane, ty jsi tak super frajer. A říkám, jo, já vím, ty vole. Prostě, no, ten Jágr, to byl ale debil, no to je debilní debil, prostě. A teď prostě jdeme po centru a jí spadla zlatá náušnice. A já se pro tu náušnici jako vohnu a teď prostě tam najednou je skupina lidí prostě a začnou se všichni smát a já nevím proč, prostě mi spadla ta náušnice a já se jenom vohnu a říkám, Ino, ty vole, kde máš tu náušnici? Ino! Kam spadla ta náušnice, ty vole? Ino. A pak si říkám, že se mi ty lidi asi smějou kvůli tomu, že cigán hledá zlatou náušnici, ne? A pak nevím proč, ale v tom snu se objevil ten slavný herec a moderátor Tomáš Jeřábek a začal mi čuchat k prdeli. Prostě trapný situace celý život. Já jsem Daniel Ferenc, děkuju!